A dneska se tady sešli jaksi herci komických rolí. A já bych měl takovou první otázku na všechny. Jak jste se vůbec k tomu komediálnímu herectví dostali, Vláďo? No, když já jsem začínal, tak plastická chirurgie byla ještě v plenkách. Mám-li být upřímný, tak já vůbec neusiluju o ten účin jako směšný. Já naopak vždycky se snažím vytvořit velice seriózní, vážnou roli, na kterou by se divák zamýšlel, ale vždycky dopadne jako jedna moje sestřenice, ta ráda vaří. Já neříkám, že dobře, ale ráda. Ale neměla by zvát na konkrétní jídla. Až my tam pak sedíme a říkáme, není to špatné, ale proč tomu říká se gerinský guláš? Tak je to s tím mým komediálním herectvím. Já bych ještě chtěl říct, že taky někdy je to nezaviněný, že něco prostě má ten účinek, jak ty říkáš, směšný. My jsme hráli v divadle U Boriana Půlnoční vítr a původní návrhy kostýmní byly, že všichni jsou v trikotech. A tam byl na ty generálce pan Fernand Vácha, výtvarník vynikající kostýmně, a řekl, ten Burian má nos na samý chlapce s křivicí. Protože my měli tak křivý všichni nohy, tak pak nám dali takový pufny v tom. Ale my jsme třeba jako ochotníci hráli pohádku a nastudovali jsme ji, ani jsme tušili takovým způsobem, že byla mládeži nepřístupná. Takže nejde o to, o úmysl, jde o výsledek, že jo, vždycky. Hele, Vláďo, ty jsi přece tak fantasticky zahrál v Ikarově pádu toho chlapa, vážnou roli. Hraješ vedle toho fantastický komický roli. Jaký je pro tebe rozdíl mezi pojetím takzvané vážné a komické roli? Já nevím, proč jsi na mě zase, Mirko, ale já nerad dopředu vůbec říkám, co hraju. Abych to, co mi z toho vyjde, pak mohl vydávat za svůj úmysl. Takže tam už v tom Ikarově pádu ani ne tak stvárnění vážné roli jako uměleckého opilce. A to já jsem studoval, já jsem si sehnal knížky k tomu, jak vypadají lidi, když jsou opilí. Pak mám správný kamarády, tak já jsem dokonce na tom byl, takže já jsem měl období, já jsem přišel do Prahy a vůbec jsem nepil, pač jsem cvičil, hrál jsem házenou, taky špatně, ale životosprávu jsem měl nejlepší z těch hráčů. A tady najednou jsem zjistil, že abych pronik do uměleckého pražského světa, tak musím něco obětovat. Tak tu abstinenci. A měl jsem těžký začátky, protože umělci v Praze už byli v té době rům. A tak jsme doma jednou řešili, mě už šlo obojí stejně. Opilství jako herectví. Jestli teda budu hercem nebo opilcem, a Olinka neměla jistotu, jestli opilci mají důchod, tak jsme se rozhodli. A od té doby hraju taky hlavně to, co někdo přidělí, protože to není na herci, aby se rozhodl, tohle jim zahraju veselé, tohle, že jo? No, Hamleta třeba, teď to bude legrace s tou lepkou tam. Tak to není. Já prostě nastuduju tu roli a ona je vážná v podstatě a teď v mým podání to tak nevyznívá, tak mě pomalinku ustřílou křídílka a tak dál, až pak to jako vyjde jako takový kompromis. Ty říkáš, proč jsem vůbec zrovna na tebe? Protože jsi 2 minuty mlčel, a ty když 2 minuty mlčíš, tak začneš trpět. Ne, já to obrátím, já dám tu otázku tobě. Jak ty na to jdeš? Vidíš se, já pokud jde o herectví, mám jenom 2 druhy pojetí. Buď si napudru nos, pak to opřu o líbivý zevnější. Nebo si nos nenapudru a pak musím nasadit prožit. Já to střídám. No a máš pravdu, to, co lidi, když se smějou, tak si říkám, asi je to veselá hra. Když se nesmějou, tak si říkám, dneska je divný publik. No. Já jsem, tohle, co se stalo tobě, se mě stalo, já jsem měl, v autě to nemá s divadlem nic společného, ale zůstal jsem taky konsternovan. A na Karlově náměstí jsem zůstal stát mezi technikou a refí, že tam stála paní a měla v košíku psa, povídá: Lido, podívej, kde pan Menčík, jak na něj koukáme, já řekl nazdar tomu psovi, já jsem z toho byl. My jsme měli to štěstí, že jsme prošli všichni tou školou divadla E.F. Buriana. Jednak mě imponovalo to, že má, mě se od malička líbilo, když má někdo prostě ty 2 iniciály před jménem J.K. Týl, Josef Kajetan, A.C. Nor, tak jsem si to chtěl zkusit taky, kdybych náhodou. Já to nemůžu použít, až já jsem Vladimír Cyril. Rozumíš? Burian ovládal všecko. On byl vynikající hudební skladatel, výkonný muzikant, zpěvák, herec, všecko. Ty jsi ho trošku tejrali jako herce, to je. A tenhle ten umělec, dneska se tomu říká syntetický, to nezní moc to jako... Povlátno. Mně řekl, budeš zpívat v opeře, já mám velice rád, ale nemám hlas. On pá, to není zpívaná, ale to je kňučená.
Já jsem v opeře s poutí, bohužel dneska to asi nebudu moc předvíst, a chtěl jsem vám od Zuzany Kočové přinést ten pásek. Já jsem skutečně velice úspěšně kňučel toho císaře. On zpěl. Nemám teď aspoň jsem ochraptěl. Já rozumím. Ale... Rozumíš? Až to takhle zpíváš. A my jsme to nastudovali prostě, to představení šlo ohromně. Tam jsem si jako činoherec uvědomil, co to je, když hudba teče, tam žádnou pauzu, když člověku něco vypadne, nemůžeš udělat, pak už je v životě nedoženeš. Víš, tam jsem teprve poprvé zjistil, co to je malý ale breve. No jistě, prima volte, sekunda volte, že to nemá nic společného s napětím. No jistě, takovýhle věci, bylo to poučení, už jsem to ani nikdy nepoužil v životě. Jednou přišel do divadla naprosto nehlášen, jak on chodil, prezident Zápotocký z paní. To bylo takový vzrušení v divadle, že soudruh Bodán, který mu chtěl říct, že vlastně nás překvapil v plný práci, takže v plný polní. To bylo první. My jsme byli s tou šicí nervózní, že on byl tak nervózní, on jindy žoviální člověk, a teď přišel do šatny a zapomněl. Sice Libuše Havelková třeba, to je činoherečka, ale má operní průpravu, ona vyštudovala operní zpěv a tohle. Takže on najednou s náma s činohereci začal mluvit jako s muzikantama. Povídal to C-čko, hned sekunda volte a přeskočí se tamto, tam ta odrážka, jak je, tak nebude. Teď mi stály to ryby, jak tam říkala něco čínsky, tak jsem tomu taky tak rozuměl asi. A nastoupili jsme. Mě to tak enervovalo, že já tam mám zpět takovou krásnou árii tomu truhláři, který mě oklamal, který místo cimrtáflu, který mě slíbil udělat, mě odloudil dceru. Ta se mě zpěl, i ty zlořečený, ty jsi mě oklamal, ty jsi mě slíboval a nesplnil takovýhle veliká árie, nemám hlídat dohlas. Já jsem byl tak z toho zblblej ze všeho, že jsem zpěl nejnu. I ty zlořečený, ty to budeš platit. A už jsem byl šaraninka rozdělí. A teď ti co hráli eunuchy tam, Brabec a Haničinec a tohleto, ty už to hráli tak často, že se báli, jestli jim to nezůstane, víš? A ty utekli, já jsem akorát tam držel Aťku Janušku, abych tam nebyl sám. A už jsem zpíval všechny možné popěvky, co mě napadly. Pinka si hrál něco úplně jiného. Já čekal, že mě vyhodějí a druhý den na Fermanu bylo napsáno, soudruh Menšík, soudruh Veliteli, my byli taky armádní, ale umělecký divadlo. Tak jsem tam přišel, soudruh Brán něco psal, povídal, sedni si, já dělal takovou skromnou, já postojím. On se pak obrátil a povídá, nemáš ty něco s hlavou? Tak jsem skončil tu svoji pěveckou kariéru. A jestli pravdu s tou hudbou té hru, já jsem jednou zaskakoval v Námluvách Pelopových a tam jsem poznal, co to je, že dole hrajou nějaký lidi, ty do toho mluvíš a když zapomeneš větu, oni jsou dál. No. Tenkrát jsem poprvé poznal, že pozdě Fibicha honití. My jsme byli hráli se v nějaký hokej mistrovství světa a my jsme zrychlili vzkříšení. Už jsme byli na Sibíři a už jsme se šli dívat na televizi a já jsem šel pak hledištěm, pak jsem tam něco zapomněl a Pinka, jsme měli orchestr, to bylo atypický, pod hledištěm, ty ještě hráli. Už divadle nebyla noha. No a to sem nepatří ani. A dneska se tady sešli jaksi herci komických rolí a já bych měl takovou první otázku na všechny. Jak jste se vůbec k tomu komediálnímu herectví dostali, Vláďo? No když já jsem začínal, tak plastická chirurgie byla ještě v plenkách. Já jsem, a mám být upřímný, tak já vůbec neusiluju o ten účin jako směšný. Já naopak vždycky se snažím vytvořit velice seriózní, vážnou roli, na kterou by se divák zamýšlel, ale vždycky dopadne jako jedna moje sestřenice, ta ráda vaří. Já neříkám, že dobře, ale ráda. Ale neměla by zvát na konkrétní jídla. Pač my tam pak sedíme a říkáme, není to špatné, ale proč tomu říká se gerinský guláš? Tak je to s tím mým komediálním herectvím. Já bych ještě chtěl říct, že taky někdy je to nezaviněný, že něco prostě má ten účinek, jak ty říkáš, směšný. My jsme hráli v divadle U Boriana Půlnoční vítr a původní návrhy kostýmní byly, že všichni jsou v trikotech. A tam byl na ty generálce pan Fernand Vácha, výtvarník vynikající kostýmně, a řekl, ten Burian má nos na samý chlapce s křivicí. Protože my měli tak křivý všichni nohy, tak pak nám dali takový pufny v tom. Ale my jsme třeba jako ochotníci hráli pohádku a nastudovali jsme ji, ani jsme tušili takovým způsobem, že byla mládeži nepřístupná. Víš, takže nejde o to, o úmysl, jde o výsledek, že jo, vždycky. Hele, Vláďo, ty jsi přece tak fantasticky zahrál v Ikarově pádu toho chlapa, vážnou roli. Hraješ vedle toho fantastický komický roli. Jaký je pro tebe rozdíl mezi pojetím takzvané vážné a komické role?
Já nevím, proč jsi na mě zase, Mirko, ale já nerad dopředu vůbec říkám, co hraju. Abych to, co mi z toho vyjde, pak mohl vydávat za svůj úmysl. Takže tam šlo v tom Nikanově pádu ani ne tak o stvárnění vážné roli jako uměleckého opilce. A to já jsem studoval, já jsem si sehnal knížky k tomu, jak vypadají lidi, když jsou opilí. Pak mám správný kamarády, tak já jsem dokonce na tom byl, takže já jsem měl období, já jsem přišel do Prahy a vůbec jsem nepil, pač jsem cvičil, hrál jsem házenou, taky špatně, ale životosprávu jsem měl nejlepší z hráčů. A tady najednou jsem zjistil, že abych pronik do uměleckého pražského světa, tak musím něco obětovat. Tak tu abstinenci. A měl jsem těžký začátky, protože umělci v Praze už pili v té době rum. A tak jsme doma jednou řešili, mě už šlo obojí stejně. Opilství jako herectví. Jestli teda budu hercem nebo opilcem, a Olinka neměla jistotu, jestli opilci mají důchod, tak jsme se rozhodli. No, a od té doby hraju taky hlavně to, co mě někdo přidělí, protože to není na herci, aby se rozhodl, tohle jim zahraju veselé, tohle, že jo? No, Hamleta třeba, teď to bude grace s tou lepkou tam. Tak to není. Já prostě nastuduju tu roli a ona je vážná v podstatě a teď v mým podání to tak nevyznívá, tak mě pomalinku ustřílou křídílka a tak dále, až pak to jako vyjde jako takový kompromis. Ty říkáš, proč jsem vůbec vzal na tebe, protože jsi 2 minuty mlčel, a ty když 2 minuty mlčíš, tak začneš trpět. Já to obrátím, já dám tu otázku tobě. Jak ty na to jdeš? Víš se, já pokud je o herecí, mám jenom 2 druhy pojeď. Buď si napudruju nos, pak to opřu o líbivý zemnější. Nebo si nos nenapudruju a pak musím nasadit prožitky. Já to střídám. No a máš pravdu, to, co lidi, když se smějou, tak si říkám, asi je to veselohra, když se nesmějou, tak si říkám, dneska je divný publik. No. Já jsem, tohle, co se stalo tobě, se mě stalo, já jsem měl, v autě to nemá s divadlem nic společného, ale zůstal jsem taky konsternovan. A na Karlově náměstí jsem zůstal stát mezi technikou a refí, že tam stála paní a měla v košíku psa, povídá: Lilo, podívej, je pan Menčík, jak na něj koukáme. Já řekl, nazdar tomu psovi, já jsem z toho byl. My jsme měli to štěstí, že jsme prošli všichni tou školou divadla E.F. Buriana. Jednak mě imponovalo to, že má, mě se od malička líbilo, když má někdo prostě ty 2 iniciály před jménem J.K. Týl, Josefka, je tam A.C. Nor, tak jsem si to chtěl zkusit taky, kdybych náhodou, já to nemůžu použít, až já jsem Vladimír Cyril. Rozumíš? Burian ovládal všecko. On byl vynikající hudební skladatel, výkonný muzikant, zpěvák, herec, všecko. Ty jsi ho trošku tejrali jako herce, to je. A tenhle ten umělec, dneska se tomu říká syntetický, to nezní moc po jako... No, lepidlo. Po blátno. No. Mě řekl, budeš zpívat v opeře, já pán velice rád, ale nemám hlas. On pán, to není zpívaná, ale to je kňučená. Já jsem v opeře spoutí, bohužel dneska to asi nebudu moc předvíst, a chtěl jsem vám od Zuzany Kočové přinést ten pásek. Já jsem skutečně velice úspěšně kňučel toho císaře. To on zpěl. Nemám ty hlas, jsem o chraptě. Já rozumím. Ale... Rozumíš? Až ty takhle zpíváš. A my jsme to nastudovali prostě, to představení šlo ohromně. Tam jsem si jako činoherec uvědomil, co to je, když hudba teče, tam žádnou pauzu, když člověku něco vypadne, nemůžeš udělat, až už je v životě nedoženeš. Víš, tam jsem teprve poprvé zjistil, co to je malý ale breve. No jistě, prima volte, sekunda volte, to nemá nic společného s napětím. No jistě, takovýhle věci, bylo to poučení, už jsem to ani nikdy nepoužil v životě. Jednou přišel do divadla naprosto nehlášený, jak on chodil, prezident Zápotocký z paní. To bylo takový vzrušení v divadle, že soudruh Bodán, který mu chtěl říct, že vlastně nás překvapil v plný práci, takže v plný polní. To bylo první. My jsme byli s tou všichni nervózní, že on byl tak nervózní, on jindy joviální člověk, a teď přišel do šatny a zapomněl. Sice Libuše Havelková třeba, to je činoherečka, ale má operní průpravu, ona vyštudovala operní zpěv a tohle. Takže on najednou s náma s činohercem začal mluvit jako s muzikantama. Povídal to C-čko, hned sekunda volte a přeskočí se tamto, tam ta odrážka jaký tak nebude. Ty mi stáli to ryby, jak tam říká něco čínsky, tak jsem tomu taky tak rozuměl asi. A nastoupili jsme.